Systém URSA Seco přináší významné úspory energií, nižší zátěže životního prostředí a účinně zvyšuje komfort bydlení. Vlastnosti jednotlivých materiálů používaných v systému URSA Seco, parametry fólií a tepelných izolací, umožňují realizovat střechu, která účinně chrání své obyvatele před vnějšími vlivy, splňuje požadavky platných tepelně technických norem a vykazuje dlouhou životnost. Tři funkční vrstvy systému, parozábrany nebo parobrzdy URSA Seco 400 až 700, izolace ze skelné vlny URSA Glasswool, kontaktní, vysoce difúzně otevřené podstřešní folie URSA Seco 2000 až 5000. Základní požadavky na systém, vzduchotěsnost, zajištění optimální bilance vlhkosti, tepelná ochrana, akustická ochrana. V místnostech, jako jsou například koupelny nebo kuchyně, může relativní vlhkost vzduchu snadno přesáhnout 70%. Pro ochranu konstrukce střechy před vnitřní vzdušnou vlhkostí slouží parozábrany URSA Seco 500 a 600 a parobrzdy URSA Seco 400 a 700. U vrstvy regulující prostup vodních par do konstrukce z vnitřní strany je velmi důležitá celistvost a neprodyšnost. Případná vlhkost uvnitř konstrukce opustí snadno střechu díky difúzně vysoce otevřeným podstřešním fóliím URSA Seco. V místě, kde není dobře proveden vzduchotěsný spoj, dojde k proudění vzdušné vlhkosti do střešní konstrukce, kondenzaci a hromadění kapalné vlhkosti. Tím je narušena konstrukční ochrana dřeva a při dlouhodobém působení vlhkosti hrozí napadení krovu dřevokaznými houbami nebo hmyzem. Díky použitým vysoce difúzně otevřeným fóliím URSA Seco 2000, 3000, 4000 a 5000 může menší množství nahromaděné vlhkosti snadno opustit konstrukci střechy. Z vnější strany musí být zateplená konstrukce střechy účinně chráněna před vodou, která se může díky působení větru dostat pod střešní krytinu. Fólie URSA Seco 2000 až 5000 zajistí odvedení vody mimo konstrukci střechy, aniž by tím byla narušena jejich schopnost propouštět vodní páru. Menší množství vody se prostě odpaří. Bezpečnou ochranu střešního pláště zajišťují podstřešní fólie URSA Seco. Fólie se také nazývají podstřešní membrány. Skládají se ze třech vrstev z polypropylénové textilie. Vnitřní vrstva je vysoce difúzně otevřená, chrání fólii před mechanickým poškozením a zvyšuje pevnost celého souvrství. Střední vrstva tvoří bezpečnou bariéru proti pronikání kapalné vody a zároveň dovoluje volný prostup vodních par. Vnější vrstva tvoří bezprostřední bariéru proti pronikání kapalné vody a ochranu před vnějšími vlivy. Při montáži fólie může dojít k částečnému oslabení účinnosti podstřešní fólie, například při probití hřebíkem. Zde potom dochází k omezenému transportu vody dovnitř konstrukce. U hydrofobizovaných fólií z řady URSA Seco je zajištěna bezpečná ochrana i v místech, kde došlo k jejich zeslabení. Systém URSA Seco zároveň zvyšuje požární odolnost zateplené konstrukce střechy. Minerální izolace ze skelné vlny je nehořlavá. Při výrobě všech podstřešních membrán URSA Seco jsou použita speciální aditiva, díky kterým je zajištěno, že fólie nepřispívají k šíření požáru. Dle DIN 4102 jsou zařazeny do třídy požární odolnosti B2. Výroba fólií o vysoké paropropustnosti URSA Seco
Folie Ursa Seco 2000, 3000, 4000 a 5000 jsou vyráběny na nejmodernějších strojích s použitím nejnovějších technologických postupů. Vrstvy, ze kterých se skládají polypropylénové folie, se spojují za pomoci tlaku a teploty. Struktura na povrchu válců vytváří charakteristický povrch, díky kterému folie snadno přilnou k podkladu a nesesouvají se například v průběhu montáže. Tmavá barva na vnější straně folie chrání oči montážníků v průběhu montáže. Na vnější straně je zároveň vytištěno logo Ursa a název folie. V nabídce firmy Ursa.cz jsou 4 typy podstřešních membrán Ursa Seco 2000, Ursa Seco 3000, Ursa Seco 4000 a Ursa Seco 5000. Odlišují se od sebe technickými vlastnostmi i způsobem použití.